městě jsou všelijaké domy. Cihlové, kamenné, betonové. Některé jsou hladké, jiné mají hrblaté stěny. Jsou vysoké, vím to, protože ptáčky, kteří cvrlikají na střechách, slyším docela slabě. Některé domy mají v přízemí malá zamřižovaná okénka. Na jiných jsou obrovské prosklené výkladní skříně. Občas jsou obehnané zítkami. Chodím po nich jako baletka. Mezi některými domy jsou dlouhatánské schody, podél nichž si jako hadi vinou kovová zábradlí. Držím se zábradlí a počítám schody. Už mi to docela jde. Mé městy jsou taky všelijaké. Úzké, strmné, křivolaké, ale i široké a rovné. Moje ulice je dlouhá a rovná. Kromě aut po ní jezdí tramvaje. Vždycky mi veselé zacinkají na pozdrav. Vida, tohle jsme my, můj tačka a já, slyšíte? Cupity, dupity, cupity, dupity. Moje botičky veselé cupitají po dlažbě z kočičích hlav a dupou po obrubníku. Tatínkovi velké boty konejšivě šelestí. Můj tačka je velký celý. Jdeme vedle sebe a táta ve svojí velké teplé dlani drží moji maličkou ručku. Tak spolu chodíme po našem městě a naší ulici. Můj tačka a já, Mimi. Tatínek říká, že jsem jeho sluníčko, ale já jsem sluníčko nikdy neviděla. Jen cítím, jak mě hřeje. Ani svoje hračky nevidím, když je nedržím v rukou. Jsou takové nějaké, jakoby průsvitné. Ale potom, když se jich dotknu prsty, ožijí. To však není zázrak. Víte, já jsem slepá. Svět vidím rukama a ušima a trochu dokonce i nosem a jazykem. Vidím tak všechno, co je kolem mě. Trrr, trrr. Tramvaje a starý telefon. Tut, tut, netrpělivá auta. Šumící stromy v letním vánku. Cvrlik, píp, píp, ptáčky. Bzz, včeličky. A skříp, skříp, cilink. Taťko, vracejícího se z práce na starém rozbrzleném kole. Vidím... Cítím hřejivé sluníčko a rozkvetlé kytičky, padající listí a mokré dešťové kapky. Fiu, fujavici, i šimrající studené sněhové vločky. Ven sama chodit nemůžu. Proto jsem nejčastěji ve svém pokojíčku. Mám v něm pěkně uklizeno, abych se náhodou nezamotala do pohozených punčocháčů nebo nebouchla hlavou do otevřených dveří od skříně. I hračky mám pořádně srovnané, každou na svém místě. Vždycky přesně vím, kde co je. Dnes se mi však na podlaze nakupila obrovská hromada dřevěných kostek ze stavebnice. Postavím si z nich veliký hrad. Ale co to slyším? Skříp! Nějaký těžký nákladák prudce zastavil přímo před naším vchodem. Buch, buch, křach, bumbác, jakoby se z něj vysypal všechen náklad. Co to vezou? A do našeho domu?